ten, no, já nemám šíle, no. Kdyby mě dal snipe ten týpeček, tak by to už jako, no. Dobrej. Ok, vlacíku. Oh! Ty pič! A čum jak zas hraje? Neříkej ani, že budeš utíkat dál, jako. Si děláš ze mě píču snad, ne? Kamo, halo? OK, co se ti teďka honí hlavou, píku? Co se ti honí hlavou? Můžeš mi to vysvětlit? Co si teď jako myslí, ten borec? Co si jako myslí, že ta mapa je nekonečná? Ty pičo, mě prostě... Ty vole, 21 lidí žije a ty máš jen 2 kile, jo? Nechci to utíkat. Jo, tady pek prostě mě utíká, ty pičo. Tady je. Nebo tady někdo... Tady někdo jiný asi? Já nevím. Jo, tady někdo jiný. Tak. Tak, seš boxlej, týpku. Ne, pryč! Já myslím, že má dragona, nejsou si jistý. Jo, mají! A, vystřelil, GG. V pohodě, v pohodě. Ty utečeš, já věřím. Fandím, ty to zvládneš. Fandím. No protože jsem si myslel, že třeba bude stavět, víš? Že mě to třeba zastaví tu vodu. Bohužel, zapomněl jsem, že tady ty lidi nepoužívají mozek. To nechám odjet, kokota. A kamo jak hrajou do piče. Typek se tam ty kokot schovává za Ježiš, tak boring. No tam, dobrý, ne, já jdu pryč, já to mrdám. On se tam prostě schová za rohem a čeká. Ty pičo. Ježiš. Legit mrdám. Škoda. No jo, Kamila, pospíš, jo? Dobrý, můžete banovat ty kokoty, co napíšou nic do té zprávy, myslím si, že jsou fané, prosím. Banujte, dík. Haha. Jako vyskočíš, no, týpku. No. Co jsi jako myslel, že to je do nekonečna? Jo, to přesně si myslel, jsem měl říct. Nevadí, 90 FPS, neva. Píčo! Když napíšu prostě vložení nic? Ne. Dobrý, tady nebudu fightit mezi stromama kokota, co čupí v boxu. Už mám 90 FPS, 70, dva. Ty prostě zdrháš z fightu, Lala? Jo, zdrhám, no. Protože nemám na to nervy, ty takový vymrdance fightit, co čupí piče jako kokoti. Kde tady ten borec jako? Bohužel vyleté, utíkám a nestydím se za to prostě. Utíkat
A dávám dozad, dávám dozad. Co s tím uděláš? Dám dozad gaming, jak noob. S kým? Že fajtíš prostě z borca po rodu, jako kichy kichy. Odbráš tam. No, to je tejpek, co je... profesionál, prostě já se obojím. Já vidím podle playstylu, že prostě je dobrý. Cítím ty earnings z něho. A taky cítím 70 FPS. Komo, legit. Já nevím. A to mě vrpovalo včera třeba, ne? No, tohle mě dělá všude. Jo. Píču, jaký snipe. A on vyjebal tu Gold Trooper, pobrec. To mě dělá všude, když vždycky je nějaká velká lokace, nebo jsou prostě vysoko. Se dívám jakoby na věci z vrchu, tak mě prostě dropuje takhle. Mě dělá úplně všude, to je strašná sračka. Kam jako ten tejpek musí jít? Tam musí jít ke mně. Jsem dala headshot, kámo. Kolik měl, jako ten Brutus, že ho ty pičo vyjebal s karem. Jsem nechal tak jedno, ne? Já mu prostě ten hit nedám. Samozřejmě, že je někdo třetí. Čak v pohodě, víš co, nemusíš jít do zóny. Pičo, vole, bully! Tak, teď hádám, že ten borec utekl, protože si všiml, že už nemůže dát tour party, samozřejmě. Nevadí, klasika, ještě víš, a ještě jeden splash, poprosím. Ještě jeden tam hoď. Už došli splashe, jenom 6. Chudáku, to jaký trash loot jsem měl. Se ani neboxne, tam jde nahoru. Má raketome ten kokot. Že on je odpálí. To je vidím, on je odpálí prostě. On měl 11 raket. To ti jebe, kámo. Já jsem se bál, že já ne, nemohl jsem skočit do boxu. Jak kdybych mu skočil do boxu, tak ten tajpek ví, že je mrtvej, tak se radši ještě odpálí do píče, aby mě hitl. Jo, taky jsou nejlepší, no. No, to je halus, no, když to někdo udělá. Čum, čum na to bylo, ta? No co? Čum. Facebooku, co? No, co to jako je? Prostě proč borec tuneluje, když ani to není v zóně jako? Kam on je někdo v tý... no samozřejmě, že tam je. On je v tý bejce? Jo, ne, ty tunely má. Je, mě zase někdo střílí, ale do piči. Proč ho teď nestřílí dozad jako? Kolik má? On má ležit jedno. A jako jak dlouho ještě bude utíkat ty pičo? Děkuju, ty jsi zase ban, viď? Kamu, nesnajpi mě do piči. Co? Borec utekl smrti, ty kokot. Pořád někdo snajpí, kurva, někde je. Můžu zabít ho pode mnou, to je nějaký píčos. Jdeš mu do boxu, vole, přes tu raketu. Samozřejmě, no. No, dělej. To určitě vyhrál ten fight s těma FPS-kama.
Ty pič, on prostě depne. Nevadí, no, jdem hrát World Cup. Jdem hrát na tého World Cup. Na tý World Cup. Ty vole, jak ti vyšla movinga, ne? Pičo, tohle je cash, Violeta. Jestli by hraješ, tak si cash od $200. Tak když skočím na něho, tak mě budou pičo střílet ty dva pode mnou, ale... No, ale jako jo, no. No, ale jo, no. No, ale jako fakt, no. Jestli ty pičo, tak mě střílej. Jo. Kam můžeš mě přestat střílet, ok? Řekl jsi za to. Proč ho nikdo nesprejuje, ale kdybych to byl já, ty pičo, tak už jsem dohrál. Predict raketa. Skoro vyšla. Jdem bounce pad rychlej. Padnul. V pohodě. Kamo, vyhol mi, vole. A nic nabitý do kundy. To je dobrá movinga, no. Jako zatím jediný damage jsem tady rozdal já. Týpci jako po sobě nebudou střílet dneska. Jako, oni chcou, abych je zabil já. Ty pičo, vyhol mi, kámo, na to úplně zapomeň, vole. Co jako po mně chceš? Takže jako swingle borec, jako, co aby ho nechal vyhrát? To já piču, ne? GG, bro! Bohužel, 13 raket, no, nešlo nic. Ale ti ty tape po sobě dvě movingy nestřílely.